Souboj mistrů a nebo hokejový zápas mezi Masarykou a Karlovou univerzitou odstartovali fanoušci Masaryčky 26. října na Moravském náměstí, odkud se vypravili do brněnské DRFG arény. Duel s pražským rivalem zahájil symbolickým vhazováním rektor Masarykovy univerzity Mikuláš Beck. Skóre zápasu otevřel ve 12. minutě hráč Karlovky Marek Pulkrab, který po nahrávce zakončil mezi tyčku a levý beton golmana Golasovského. Druhý gol zápasu patřil také Karlově univerzitě, když v 18. minutě využil přesilovky 5-3 Petr Novák. O minutu později potrestal neproměněnou šanci Masaryčky Lukáš Kasala, který přesnou střelou poslal puk do branky medvědů. Hosté tak po první třetině odjížděli do kabin s třígólovým náskokem. O přestávkách si organizátoři pro diváky připravili doprovodný program a několik soutěží o nejrůznější ceny. Do druhé třetiny vstoupili hráči Masarykovy univerzity několika šancemi, žádnou z nich však neproměnili. Pár minut po začátku se potyčkou na ledě ukázala rivalita mezi oběma týmy. Po pěti minutách hry propasoval puk za záda golmana HC Muny Aleš Hiršl a poslal tak hosty do čtyřgólového vedení. Důsledkem situace bylo střídání brankářů medvědů a Pavla Golasovského tak vystřídal David Holub. Díky sebevědomému výkonu Karlovka posléze zvýšila manko domácího celku o další dva góly a připravila domácímu mužstvu náročnou zápasovou pozici do zbytku duelu. Fanoušci domácího celku ožili až ve třetí třetině, když síť hostů v 48. minutě rozvlnil Jiří Čtvrtníček. Skóre medvědů vylepšil 6 minut před koncem zápasu pohotovým zakončením Tomáš Račický, který se po výborné přihrávce ocitl sám před gólmanem hostů. Po dvou gólech Karlovky ještě snížil manko HC Muny minutu před závěrečnou sirénou Jiří Čtvrtníček. Hráči Karlovy univerzity se nakonec radovali z výhry 8-3. Po zápase popřáli rektoři obou univerzit nejlepším hráčům a týmům předali poháry. Nevěděli jsme, co čekat upřímně, protože podle těch výsledků, co zatím dosáhli, tak jednak teda proti Plzni mě osobně jako hodně překvapili. A hráli dobře a myslím si, že teďka ta první šestka, to první kolo, že je nemine a že budou do playoff. Nevyšlo to 8-3 nebo kolik to bylo. Super před takovým publikem, ale bohužel. Povědnost tě svázala, tak vůči těm divákům, ti byli úžasní. To ještě jednou jim díky, protože i za stavu 7-0 podporovali a naši kluci díky tomu ještě hráli. Do Prahy kromě tří bodů putoval také pohár. Pro Muny TV Anastasia Kryušenko, Jan Jakolevič a Petr Uhlíř.